Čaute lidi, já jsem Dan, vývojář testingu a performance tester a dneska na téma Docker v test automatizaci. Pokud si myslíme, že Docker je naprosto zřejmá záležitost, tak byste byli překvapeni, že ne ve všech QAčkách se Docker používá. A proto jsem si řekl, že natočím tohle video, ve kterém se chci věnovat tomu, proč používat Docker, a jak jej používat a jaký to má přínosy. Klasický testerský tým, který píše testy, dělá test automatizaci, tak už má svůj test stack nějakým způsobem nainstalovaný. To znamená, má nainstalovanou Java, konkrétní verze, má nainstalovaný Python, Node.js a podobně, má nainstalovanou konkrétní verzi testovacího frameworku, má další knihovny, který potřebuje pro testování, už prostě nainstalovaný, natahaný konkrétní dependencies, nastavený různý páty, kde to má prostě jako hledat a podobně. A když přijde nový člen do týmu, tak zpravidla funguje tak, že si musí prostě prolíst nějakou stránku na Confluence a tam vlastně jít step by step, jak si vlastně oživit ten testovací framework i další prostředí, který je vlastně používaný v tom konkrétním týmu. Daleko lepší je, když někdo z toho týmu, ten nejzkušenější, vezme celý ten testek, rozseká to do jednotlivých Docker kontejnerů a všem v týmu prostě řekne, hele, používejte Docker kontejner tyhle verze, na touhle verzí aktuálně pracujeme. Když přijde nový člověk do týmu, tak si akorát nainstaluje Docker Engine, stáhne si konkrétní verzi Docker image, spustí a už může rovnou pracovat. Výhoda je právě v tom, že ten, kdo připravuje Docker image, tak vytvoří ten test stack v tom kontejneru a zároveň vlastně do toho kontejneru zapeče i konkrétní závislosti konkrétních verzí. To znamená, když přijde nový člen do týmu, bude si chtít oživit ten test stack, který se v tom týmu používá, nestáhne si dependencies, která by byla třeba novější nebo jinýho typu. Prostě když použije Docker image, který vlastně už někdo připravil, tak v tom už jsou zapečený konkrétní závislosti i nastavení, který už vlastně někdo použil a zároveň to používá celý tým. Další výhoda je v tom, že ten konkrétní image, který používáme pro vývoj testu, následně používáme i pro spouštění testu. Takže je to stále jedna ku jedný prostředí a nemůže se nám stát chyba v tom, že testy vyvíjíme na nějakou verzí a někdo jiný kolega třeba píše taky testy, ale na jinou verzí a testy potom spouštíme zase úplně na jinou verzí. Tohle je ta výhoda. Další výhoda, proč používat Docker v test automatizaci, je, že my můžeme v rámci Dockeru mít na jednom počítači více verzí stejného softwaru. Například více verzí prohlížečů, více verzí frameworků a tak podobně. Každý kontejner, který běží, obsahuje jeden typ konkrétního softwaru, například Chrome, třeba respektive browser. Browser verze 67, 68, 69, 70 a tyhle ty verze běžejí vedle sebe, aniž by se navzájem ovlivňovaly, což je neuvěřitelná výhoda a úspora času, pokud chceme s něčím laborovat. A zároveň ten software v jednom kontejneru žádným způsobem neovlivňuje software vlastně v tom druhém kontejneru, pokud to nechceme. Defaultně jsme takhle jako v pohodě. Další, co s tím vlastně jako souvisí, je, že my můžeme vlastně i laborovat, to znamená, když spustíme třeba nějaký testovací framework, například Appium v kontejneru, tak nám nastartuje ve výchozím stavu. My v tom něco třeba uděláme, něco tam změníme, nemusíme se toho bát, protože když se nám něco nepovede, kontejner zabijeme, spustíme ho znovu a je opět nastartovaný ve výchozím stavu. Takže neuvěřitelný prostor pro laborování. No a jak s tím vlastně Dockerem začít? Nejjednodušší je nainstalovat si Docker Engine do počítače a to je vlastně jediný krok, který je potřeba udělat. Potom už je potřeba sehnat si image. Je to něco jako CDčko s hrou a to konkrétní CDčko, respektive ten Docker image, obsahuje už ten konkrétní software, se kterým chceme pracovat. Co může takovej Docker image vůbec obsahovat? Já vždycky, když pracuji s nějakým softwarem, něco novýho, s něčím, co se vlastně učím, tak si vytvořím prázdný Docker container, na kterým běží nějaká distribuce Linuxu. A například Ubuntu, nebo CentOS, nebo přímo jakoby verze Linuxu, která má už nainstalovanou podporu Node.js. Pracuji v tom, to znamená instalace, konfigurace, testování. A to právě z toho důvodu, že když pracuji v tom kontejneru, tak jsem odizolovaný od toho, co běží na mém počítači.
A když už skončím s tou prací, tak jednoduše vlastně ten stav toho kontejneru odešlu do nějakého repozitáře a kdykoliv se k té rozdělané práci zase můžu vrátit. Nicméně v kontejnerech, vlastně respektive v Docker Image, který si můžete nastahovat, tak najdete spoustu softwarů. Jsou to například WebDriver.io, je to JMeter, K6, je to Elasticsearch, Kibana, Grafana, to znamená různé verze prohlížečů. Můžete v tom vlastně mít i jenom jednoduchý Linux s VNC serverem, to znamená jen tak si jako laborovat různé databáze, jako je MySQL, Mongo, a je toho spousta. Proto, abych získal Docker image, můžu navštívit Docker Hub, což je veřejný repozitář, kde jsou dockerizovány různý typ softwaru, jako například Oracle databáze, Java, MySQL, Redis, Postgre, Alpine Linux, Ubuntu, Node.js a tak dál. Já si vyhledám nějaký software, který mě zajímá a ten si můžu jednoduše stáhnout přes Docker Pool, stáhnu si ho přímo do počítače, kde mám nainstalovaný už Docker. A Docker image mám připravený k používání, mám ho právě jako stažený. A dalším způsobem, kde můžu sehnat Docker image, jsou custom repozitáře, například Docker Selenium. A jsou tady různé verze, Docker imageů s různým vlastně nastavením a s různou verzí prohlížeče. Například tady si stáhnu nějaký standalone Chrome a můžu je začít používat v rámci Docker kontejneru. A nebo například Elasticsearch nabízí taky vlastní repozitář, odkud my můžeme stáhnout třeba verzi 7.8.0 Elasticu, stejně tak i například Kibany. Pokud si chceme vytvořit Docker image, tak na to se používají tzv. Docker filey, kde definujeme, jak ten Docker image má vypadat, to znamená, z jakého baseového image startujeme, to znamená, já vlastně stavím svůj image na jiným Docker image, který vlastně obsahuje Node.js. A pak jsou tady už různý příkazy, kterým my vlastně jako ten Docker image vytvářím, různý vlastně jako vytváření adresáře, nastavování práv, kopírování souborů do toho Docker image, různá instalace dalších balíčků a taková jako jednoduchá práce. Tenhle Docker file následně slouží k tomu, aby jsme provedli Docker build a Docker image vlastně zbuildíme pomocí tohohle receptu a máme hotový Docker image. Prvním způsobem, jak fungovat, jak pracovat s Docker kontejnerem je, že budeme mít Docker image, který obsahuje testovací framework a zároveň zapečený nějaký test, nějaký test case. Tohle z toho vůbec není produkční použití, hodí se to v případě, kdy my potřebujeme mít tam nějaký self-testy toho testovacího třeba frameworku nebo jiného softwaru. To je jediný vlastně use case, kde tohle dává smysl, anebo pro nějaký studijní účely. Dalším způsobem, který už je častější, je to, že vedle kontejneru, vedle běžícího kontejneru s testovacím frameworkem máme naklonovaný repozitář s testy a při spuštění kontejneru a akorát namountujeme adresář s těmi testy přímo do kontejneru a testovací framework už vlastně přistupuje k těm testům opět lokálně. Třetím a zároveň tím nejpoužívanějším způsobem, nebo respektive způsobem, který dává největší smysl, je způsob, kdy při startu Docker kontejneru se naklonuje repozitář, celý repozitář z testy přímo do toho kontejneru, pak se provede git checkout, to znamená přepne se na konkrétní verzi testu a spustí se testovací framework. Tenhle ten způsob se samozřejmě pak používá dál v Kubernetes na různých cloudech, jako je AWS, Google Cloud Engine a podobně, ale o tom zase už někdy příště. Pokud ve vašem týmu chcete začít s Dockerem, nevíte jak, nevíte jakým způsobem začít, nevíte co vás čeká, nevíte jakým způsobem dockerizovat váš testovací framework, váš testek, tak se ozvěte, já vám rád poradím, nebo projděte Test Automation Basecamp, kde si práci s Dockerem vyzkoušíte dokonce testovací framework i nasadíte a provozujete pak v Kubernetes. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Já vám díky za pozornost. Doufám, že se vám tento díl líbil. Dejte like, dejte odběr, uděláte mi s tím radost a hlavně tohle video pošlete vašim kolegům. Mějte se pěkně. Čau.